kde to vůbec jsme? Přece v jeskyni. Aha. Se dalo odrazit. Vím, jak na druhou stranu. Tak jo, tohle musí z cesty. Myslím, že vím, jak na druhou stranu. Kdo nám pořád dává do cesty ty překážky? Vidím houpačku. Přehoupnu se na druhou stranu. Na druhou stranu. Ajaj, něco nám stojí. Thank you.
něco je tu schované, cítím to. Roztomilý, že bych si s tebou vydržela hrát celý den. Minutku, tohle je práce pro Flynna Rychlíka. Jdu na druhou stranu. Myslím, že vím, jak na druhou stranu. Kdo chce dál, musí zničit překážku. Musím si to nakreslit.